lidi, tady já vás čekám, vítám vás u nového videa, které natáčíme už po třetí, to je jedno. Tady to jsou hasiči v Minecraftu. Doufám, že si je užijete a myslím, že jdeme na videjko. Dnes pěkný den, tu mám nějaké mapy našeho okolí. No. Takže teďka vám ukážu naši hasickou stanici. To je recepce, dějte jako, že tam jsou lidi a zapomněli jsem tam dát židle. Dějte jako, že jsou tu lidi, jo. Máme Marie, tady je Karel a Emil. Ty jsou operační, ti přijímají všechny požáry a všechno. Lidi, dějte, že se nestývá. Tady máme schody nahoru. Tu máme čau Pepo, jasně. Kamile, čau, ty seš tu na obědě, jo. Pak tady máme, tady se sjíždí k autu a tady máme, aby se otevřely dveře. Tady u auta máme mapu a nějakou výbavu, redstone, nevím proč, nůžky, sekeru a hodně vody. Tak, to je asi tak všechno, co bych vám ukázala na této stanici. A teď vám řeknu, co máme za případy. Třeba bůračky nebo stromy, máme třeba i požáry domů. Tady operační na silnici Č a D se vypuklo v požáru v kuchyni v jednom domě. Tak to máme požár. Takže teďka vyjedeme tím autem, které jsem vám ukazoval. Tak se mějte, uvidíme se u případů. Dobré, jsme před domem. Pani! Veliký požár, já se bojím! Nejde to. Paní, jste zachráněna mnou. Toto byla další perfektně zvládnutá práce. Byla na dálnici Č a na dálnici silnici. Spodek je Č. Takže toto byl dnešní případ. Dobrý den, paní. Jste rád, jak jsem vám to uhasil? Nic. Naschle. Hořel mi barák! Pane, okamžitě se vraťte. Tak jo, toto byla legrace. Jdeme vám ukázat, jak se nastavují taktéry. Tohle nenechám jen tak. Já jen tak. Pani, vyřiďte se do operačního. Sem nemůžete, vypadněte. Tak jo. No dáme, hodíte. Takže tady máme nějaký ventilátory, jo. Tady je help, která tu se sedá. Jdu se na to. Takže tady se dávají, tady bývá Kamil, tady vepředu Pepa a tady, když se ta pálka zatáhne k sobě, můžeme zlítat. Takže to by byl dnešní případ. A konec oběda. Daný operátor bylo nalezeno na chodníku dříví. Je to lehce, ale je rozsypané. Poprosíme hasiče, aby to zachránil. Dobře lidi, toto je další případ hasičů. Jedeme. Kudy se tu leze do auta? To je jedno, potřebujeme to natáhnout, takže budeme hledat vlez do auta. Třeba to tam někoho zabije, tak mezi tím a bude víc akce. No to je jedno. Jdeme. Tudy si vezmeme sekeru, uvidíme se. Takže, tu je ta hromada dříví. Zachránili jsme dřevo, konec případu. Můžeme nastoupit do auta. Tak, dáme si svou jasnickou výzbroj, tam máme koberček a nasadím si svůj oblek.
Jsou teďka roušky, na recepční ještě nemáme to sklo ochrany, ale to ničemu nevadí. Kdybych vám to ukázal, tak tady to je silnice A, tady se to dělí na B, je to A, B, takový, tady to pokračuje jako Bčko, je to divné. Bude si to předělávat a přejmenovat a celý tady to nahoře bude Ačko, je to Bčko, ty mapy se dají otáčet, no. A tam dole, jak jsme byli, tak to bude Cčko, a jak jsme byli na Dčku, tak to bude Č. A Dčko to zatím nebude. Takže to je zatím vše, tu máme nějaký alarm. Naše army moderní. Pěkné. Je až pro 3 lidi. Tu máme teda tu výzbroj. Dneska to bylo lehce kratší videjko. A